Dat is een rap. Een rap. Ja. Dat is een... Ik was je... Fuck. Ik proost dat weer aan wel. Dus ja. Ik proost dat weer aan wel. Dat is een dag, ja. Ik was je... Zit er wel aan? Nee. Dat is ook wel. Ale samozřejmě to jo, ale vlastně jsem si uvědomil, že si potřebuji vyřešit jiné věci jako v životě a neupínat se jenom na ten rap. Takže... A to je teda, že chceš učit? No takže, že vlastně jsem... Že vrátit bývalý? Ne, jakože jsem najednou zjistil, jakože mi končí škola a co budu jako řešit. Že jsi velký.